Čau. Já plivu tady to, do rohu. No to je teď jen směrem, ty vole. Neboj. Pak si má jedinou klepnu. Můžu, jo? Ne. To je vůle. Je. No vidíš, tohle. Ale já jsem chtěl tady do svýho rohu, no. To bylo fakt nechtělý. Do prči. Maximálně na brufe, Madu. Vážení sportovní přátelé, promožitelský klub využívá dnešní utkání k tomu, aby poblahopřál významnému životnímu jubilu dlouholetému členovi výboru a šéf-trenérovi mládeže Promoštova panu Vladimíru Maškovi. Vláďa Mašek poslavil nedávno své 60. narozeniny a za promožitelský fotbal mu blahopřejí Josef Poulis, předseda Oddílu Kopané a Michal Račuk, kapitán našeho týmu. Takže Vláďo, ještě jednou od nás všech. Čau, nedělej ty frajery. Čau. Thank you.
Bravo!
To je medvěd. Thank you.
Jo, počkej, že ti jo, jsem debil. Get out of here!
Leca Trela. Lenca Trela. 2-3 metriky obol tam. Oh,
22. minuta utkání, hráči Plzně odstoupil, hráč Šuchtova číslo 12, Ondřej Schneider, číslem 3 nastoupil, Radek Didy. Fast!
Go!
Yeah.
30. První minuta utkání. Žlutou kartu napomenutí hráči. Znova číslo 11. Pavel Svoboda. Ah, bueno,
Yeah.